Tak, nyní stojíme před samým vstupem do chrámu. Je tam vlastně představená zvonice. Po pravé straně tam vidíme svatou kněžnu Olgu. Původně byla umístěna na levé straně. Na levo nyní aktuálně vidíme umístěného svatého Vladimíra, jejího vlastně vnuka. Uprostřed je Kristus Pantokrator na trůnu. To, co se, když se podíváme na oba ty světce, tak vlastně svatý Vladimír se dívá stranou od Krista, což poměrně také ukazuje k tomu, že byl původně umístěn na pravé straně. To, že se dívá vlastně stranou od Krista, je poměrně nezvyklý jev. Předpokládáme, že k tomuto, k této záměně toho levého a pravého obrazu došlo někdy v 80. letech. Na samotné špičce věže vidíme pravoslavný, typický pravoslavný kříž. Vidíme, že kříž má vlastně sešikmené břevno, které jde z leva vlastně na pravo. Nahoru se vlastně zvedá, je to typické pro pravoslavné kříže. S Kristem byli ukřižováni dva zločinci, jeden po pravici, jeden po levici, zatímco ten po pravici požádal Krista o modlitby. Kristus se k němu obrací a říká, ještě dnes budeš se mnou v ráji, tak ten po levici se vlastně proti Kristu rouhal a právě ten jeho život, jak se říká, byl vlastně spjatý se zemí. Proto i tomu sešikmenému břivnu se vlastně říká dynamika spásy. Ten půl měsíc nebo ta lodička sama o sobě je jakýmsi symbolem vlastně Kristovy univerzální vlády. Je to starý antický symbol. Můžeme tam vidět, že Kristus je vlastně vládcem, pánem, jak veškerého stvoření, to znamená jak slunce, tak měsíc mu podléhají také. Také uvnitř z toho průsečíku těch dvou břeven vlastně horních vychází také vlastně jakási svatozář. Můžeme to chápat i jako vycházející hvězdu, která poukazuje ke svaté Olze, ke svaté kněžně Olze. To znamená, že ona je tou jitřenkou vlastně kyjevské Rusy, která přináší světlo svému národu. Zase stavbu se začalo roku 1887. Roku 1889 je chrám už vysvěcen. Tím stavitelem tohoto chrámu byl vlastně Gustav Wiedermann. Samozřejmě velkým investorem byli sami pravoslavní věřící, kteří sem přijížděli, to je to velmi často různí šlechtici, jak z Ruska, z Srbska, Bulharska, z Řecka. Tito šlechtici se prostě schezetkávali v čase léta se svými rodinami právě v nejrůznějších lázeňských místech. Co je asi také důležité, až tedy do druhé světové války tento chrám skutečně spravují převážně ruští duchovní, ale zhruba nějak po druhé světové válce z chrámu začíná sloužit Československá pravoslavná církev a v 50. letech získává Československá pravoslavná církev samostatnost, autokefalitu. Při samotném vstupu máme tady vlastně fresku Krista žehnajícího s otevřeným evangeliem. Kristus je tady vlastně jako soudce, který vlastně žehná každému příchozímu, ale zároveň mu tím otevřeným evangeliem připomíná, že on je ten nový zákonodárce. Nahoře je tady vymalovaná holubice, je to vlastně symbol Ducha Svatého. Přejdeme do další části, nyní se nachází v chrámové lodi. Uprostřed chrámové lodi je vždycky ikona patrona, v našem případě je to tedy svatá kněžna Olga. Vždycky v centrální části chrámu najdete ikonu patrona, stejně tak jako i na pravé straně na ikonostasu. Tady je vždycky také ikona patrona, je to svatá kněžna Olga, to je typické sestření. Ona má nejčastěji na hlavě knížecí čepec. Dále poté má také v ruce, drží velmi často dřevěný kříž. Ona byla pokřtěna
vlastně v Konstantinopoli, kam se z Kyjevské Rusy vypravila se svým vojenským loďstvem. Císař ji po několika dnech vlastně přijal, stal se jejím kmotrem, byla potřeba od samotného konstantinopolského patriarchy. Tím kmotrem jí byl císař Porfirogenetos. A vzhledem k tomu, že byla vlastně první kněžnou tehdy Kyjevské Rusy, která měla přijmout křesťanství, tak samozřejmě i císař vkládal do tohoto křtu řadu diplomatických nadějí. Konstantinopol velmi často vlastně bojovala se Slovany a také vlastně Slovany využívala jako námezní vojáky. Takže také vlastně i on sám, císař Konstantinopol, předpokládal, že díky tomu vlastně bude mít lepší politické vztahy s Kyjevskou Rusí. Na pravé straně u nás tady máme vlastně pravý klirus, tady máme ukřižovaného Krista a máme tady také vlastně panichidní stole. I z těchto důvodů tady hoří svíce, panichida. Ta současná panichida se slouží v průběhu celého dne. Krátká panichida trvá zhruba nějakých 35 minut, plná panichida trvá zhruba hodinu. Teď stojím na takovém kruhovém stupínku, je to vlastně katedra, odtud kněz káže, také vlastně odtud podává svaté přijímání. Když tedy vystoupíme dále, vidíme tady ikonostás, je to jakási dřevěná zástěna, která je plná vlastně ikon, tedy těch kontemplativních obrazů. Jak jsem říkal, na pravé straně je ikona patrona chrámu, ikonostás má vlastně troje dveře, a to sice vlastně severní, jižní a poté také vlastně ty centrální královské nebo biskupské dveře. Samozřejmě také, jak jsem říkal, ta další symbolika, která zatím může být skryta, kněží vstupují do chrámu, do oltáře a stávají se součástí nebeského kněžstva andělů. Také archanděl Michael je tady na pomyslné stráži a připomíná těm duchovním a všem, kteří vstupují, že musí všechny pozemské starosti nechat někde venku. Stejně tak, jako tady je vlastně vyobrazen ten arcidiákon Lavrenty, opět kněz, vlastně ten motiv duchovního výstupu a opět sestupu k tomu jakoby místnímu společenství. To znamená, že kněz vlastně se modlí u samotného oltáře vlastně Boha a poté přináší vlastně to požehnání a předává tady té místní komunitě věřících. Tento chrám byl používán zprvu v čase pouze lázeňské sezony, to znamená od někdy měsíce května do měsíce září. Tento limit vlastně platil i pro výstavbu chrámu, že když oni začali se stavbou, tak mohli stavět jenom v průběhu vlastně konce sezony. To znamená, museli ukončit stavební práce někdy na začátku května a mohli začít opět stavět na konci září. Na levé straně je druhý stůl v oltáři, a to sice takzvaný přípravný stolek. A v čase toho velkého vchodu oni vlastně tam vybrali to nejlepší víno, nejlepší chleby a přinesli je biskupovi, který je vlastně tady od nich převzal a vešel s nimi do oltáře. My během průběhu naší bohoslužby používáme 5 chlebů. Ty chleby, představte si to jako bílé houstičky, které mají dvě vrstvy, dvě přirozenosti Krista, božská a lidská. Těch chlebů je 5, protože z každého toho chleba se vynímá jiná částečka. Z toho prvního chleba, kterému se říká beránek, se také vlastně vyjímá ten samotný beránek, který bude proměňován. Také pouze z této části vlastně lidé v průběhu svatého přijímání přijímají.
Z druhého chleba se vyjímá částečka z trojúhelníkového tvaru za Přesvatou Bohorodici, z třetího chleba se vyjímají částečky za řady svatý, ze čtvrtého za živé, z pátého za zesnulé. Když přicházejí věřící do chrámu, tak si berou kartičky a na ty kartičky píší křestní jména svých živých a blízkých. Knězi tyto kartičky donáší služba a kněz za každé to jméno vlastně vybere malou částečku, kterou umístí na diskos, což je něco jako kovový talíř. Opět na tom diskosu je vlastně vyobrazen Kristus tak jako v chrámové předsíni. Na hlavu Krista se pokládá tedy ten beránek, který bude proměněn, ta část, ten chléb, který bude proměněn. Na žehnající ruku se pokládá částečka Přesvaté Bohorodice. Bohorodice jako ta, která je milosti plná, která vlastně se neustále přimlouvá za spásu věřících. Na otevřené evangelium se poté kladou řady svatých. Svatí jako ti, kteří Kristovo evangelium slyšeli a kteří ho naplnili svým životem, a dole se dávají potom částečky za živé a za zesnulé. Tady v našem chrámu při každé bohoslužbě vnímáme zhruba tak vlastně, nebo vzpomínáme nějakých 1000 jmen, takže skutečně potom i ten diskus je vlastně plný drobných drobečků. V okamžik proměňování kněz proměňuje jenom toho beránka a proměňuje vlastně víno v kalichu. Poté, co je proměněné, ten beránka rozlomí na 4 kusy. Jeden kus přijímá sám, zbylé 3 vkládá do kalicha, do proměněného vína, bere lžičku a vychází s kalichem ven. Tady už stojí vlastně lidé, řekne se modlitba před přijímání a kněz vždycky ulomí kousíček z toho vlastně chleba, z toho Kristova těla, a které plave vlastně v tom proměněném vínu, v té krvi Krista, a vlastně vkládá všem věřícím do úst. V pravoslavné církvi přijímají už děti krátce po svém křtu, nebo respektive i hned po svém křtu. To znamená, že 8denní dítě, které už je pokřtěné, vlastně mu přistupuje rovnou ke svatému přijímání. Děti nejčastěji přijímají jenom krev Krista, aby jim vlastně ta částečka toho chleba nezůstala vlastně buď v puse, nebo aby ji nevdechli. To samé platí pro nemocné. Používáme nejčastěji červená dezertní sladká vína, což je třeba kagor nebo také malvorodafné. Jak jsem říkal, vlastně ty chleby si pečeme pokaždé sami před každou bohoslužbou vlastně čerstvé, protože ty částečky mají různou velikost, tak tomu má kněz vlastně používá různé nože, takzvané kopí. Kopí, proto je to opět připomínka toho kopí, které probodlo Kristův bod poté, co vlastně z něj vyšla krev a voda. To největší kopí používá kněz na vykrajování beránka, to střední na vykrajování Přesvaté Bohorodice, to už je menší částečka, a to nejmenší na vlastně řady svatých a také na částečky za živé a za zesnulé. A tak to vypadá vlastně ta bohoslužebná lžička. Kněz potom vyjde s kalichem, vždycky odlomí kousek chleba a s vínem vkládá vlastně do úst všech zde přítomných, kteří se připravovali ke svatému přijímání.